Myšlenka jazykového týdne je velmi pěkná a to, co se odehrává o velké přestávce ve vestibulu, se mi líbí. Taky jsem se vyfotila s kovbojským kloboukem a ochutnala muffína. Nicméně myslím si, že spolupráce studentského parlamentu a vyučujících by mohla být lepší. V pondělí tu byl vlastně ruský den. Ruský den jsme měli o velké přestávce, děcka měli možnost ochutnat pravou ruskou zmrzlinu a potom byl večer, takový ruský večer v učebně ruštiny, kde byla možnost hledat nějaký ruský film, byla ochutnávka ruského čaje a tak. Potom v úterý byl německý den, letos jsme to pojali trochu jinak, že nebylo klasicky Německo, ale bylo Švýcarsko. Měli jsme ve fotokoutku siluetu Matterhornu a děcka si mohli koupit nebo ochutnat německý štrůdl v velké přestávce. Potom byla taky taková alpská výzva, kdy na naší školní horolezecké stěně si děcka mohli zalozit. Uprostřed týdne ve středu přišel anglický den, taky jsme rádi udělali změnu, aby nebyla pořád Anglie a anglický den, takže byla USA a Kanada. O přestávce jsme tady měli muffiny a takové tradiční americké pití Coca-Colu. No a byla možnost hlédnout americký film a taky byla moje přednáška o tom, jak se žilo v Kanadě. Ve čtvrtek byl potom francouzský den, kdy o přestávce jsme dětskám zase nabídli nějakou ochutnávku, kteráž to byly wafle. No a byla potom francouzská komedie, to byl jako večerní program. No a dnes, pátek, dneska už žádný potom večerní program nebude, protože děcka si jedou pryč, ale hodně na drčku, šli o přestávce na čos, ještě jsme museli dokupovat, takže tak. Letošní jazykový týden pokládám za velmi zdařilý, nejen co se týče propagace samotné akce, ale také i nabízených aktivit až po občerstvení. Myslím si, že jazykový týden je skvělý prostředek studentského parlamentu, jak podpořit výuku cizích jazyků, které se v tomto moderním světě zdají být naprosto nezbytné pro budoucí úspěch. Bylo to super, už během týdne jsem dostával několik takových děkovných nebo povzbudivých zpráv o tom, že se to dětskám líbí, takže jsme za to byli rádi a super.